A nebo suši vyskočí. To je slazené jenom medem z obecných vloček. Takže buď to jsou makové, oříškové, jablíčkové se skořicí, kakaové a karamelové z maruši. Hezký den. Je to vlastně i na opary. Jo, ale nesmí člověk zrovna mezi lidi, že? Protože to jako nevypadá úplně nejlíp. Co jste jí ta borůvková? Tak, ta borůvková je low carb, je to znamená pro diabetiky nebo pro lidi s nízkosacharidovým stravováním a stojí 150 Kč. Ty si ochutná. Ano. Konečně bude nějaké lepší počasí než ty, než ta zima a mokro. To je s medvědním česnekem a čtyřbarovým pepřem. Je to pět neděl starý ovčí sýr. Je to jenom otáčený a solený. A nepřipravovaný pro brinzu, no, takže... Já si vezmu čtvrtky, jo. Mm-hmm.